Po první třetině u mikrofonu střelec z tého gólu letošního ročníku Rado Somík. Rado, popiš s tou střelu. Tak Količ to tam super zachytil na modré čiare, naznačil strelu, posúval mi to do strany a vystrelil som, padlo to tam. To je dobře, že to tam padlo. Z mého pohledu hrajeme poměrně hodně přesilovek, hráli jsme i 5-3, ne a ne tam gól spadnout. V čem vidíš ty největší příčinu, že jsme ještě z přesilovky neskórovali? Trochu viac šťastia v zakončení, ako myslím si, že tlačíme sa do brány, tie príležitosti si vytvárame a musíme v tom pokračovať a veriť, že to tam padne. Rado, díky moc, držíme palce. Rado Somík!